Původně jsem byl taxikář, i když to moc neveslo a dělal jsem od nevidím do nevidím. Byl jsem aspoň rád, že mám nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl tak, jako já. Měl jsem už tak jenom po šichtě, tak jsem se poflakoval, když v tu chvíli jsem uslyšel pekelnou ránu. Sakra, Same, já to koupil. Ohni, Pauli, tady je tágo, budeme v cajku. A ty, hni sebou. Kam to bude? Někam, rychle, sakra, jsou za námi. Jestli nás dostihnou a chytí, tak jsme mrtví. Sakra, jsou za námi. Nebojte se, něco mi napadlo. Tak to máme jedno a teď ještě to druhé. Sakra, co budeme dělat? Něco mě teďka napadlo. Sakra! Tak a kam teď? Teď už do Salieriho baru. Tak fajn. Tady zastav. No, tady to máš na opravu auta. A kdyby se někdo ptal, tak si srazil babičku, jasný? Jasně, díky. Jak jsem to otevřel doma ten balíček, tak jsem byl překvapený. Peněz tam bylo více než dost. Za to bych si mohl koupit nový taxík a rovnou utéct z celého města. Ale lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý.